cigáro. Podám popelníček, když tak. Ne, tak já to rozjedu. Takže čau lidi, je tady další díl Let's Tolkien, tentokrát je to první díl z edice Return, to znamená, že přivítáme hosty, kteří už u nás byli a prvním průkopníkem téhle edice je mistr Pavel Dorotka. Ahoj, ahoj. Salut pán, Čau. vítej zpět. A co novýho? Co novýho? Já se na to neprápiju. Přesně tak. Novýho, venku je děsný vedro, brácho. Strašný, od posledně brud, jako. Když jsem tady byl vlastně v březnu, nebo duben, březen? To bude tak. Březen, duben, nějak tak, no. To bylo ještě docela... Ale ten den bylo taky hezky. Bylo. Sluníčko bylo, ale bylo chladno. Jo, bylo chladno, dneska je fakt jako těžký vedro. Dneska je heat jak Miami. To je jako... Plně šléhají plameny. A co teda novýho? Slyšel jsem, že točíš film Branišovský les, o tom jsme se v prvním rozhovoru bavili. Jo, mluvili jsme o tom. Jenom jsi to načutl, že to jakoby No, coming soon. chystám, už se to jako blíží přípravy, viď? Bude se to teda jmenovat... No, je fakt dobrý juice. To je dobře. 50% mango, 50% voda. Bude se to jmenovat Branišák. Branišák, úplně ve slangovým Jo, bude to Branišák. Příprava už teda započala, obsazení už je de facto hotový. Scénář jsem už taky napsal. Jasný. Kameraman je snad připravený. OK. Stříhač je taky plnomocný, režisér, herci. Já jsem snad připravený. Jasně. Ale jako trvalo to dlouho, než jsme se tomu jakoby rozdejchali, jo, protože já jsem o Branišáku vlastně slyšel poprvé 2020, když jsem se přestěhoval do Budějovic za přítelkyní. Jasný. Předtím jsem teda nikdy o Branišáku neslyšel. Ty jo, třeba? Právě že ne. Přitom jsem v nějaký anketě dokonce slyšel, že ho berou jako nejstrašidelnější les v Česku. Hustý. Podle těch příběhů, no když tam jdeš během dne, tak to zas tak strašidelně Jasně, jako nevypadá. je to hezký parčík všechno. Jo, přesně tak. Ale večer, tyjo, když tam síčci ve větvích. Přesně tak. Pavučiny ve větvích. Dokonce existovala varianta, původně dokonce měli jsme točit Branišák, dokonce to měl režírovat jeden týpek z Trhových svinů, ten kousek od Budějovic. A mělo to být původně jako pokračování Tenebrisu dokonce. Aha, hustý. Takže... Ale já teda tohle můžu prozradit, nebude to pokračování žádných mých filmů, bude to s vlastním příběhem. Origoš. Takže točí se Branišák, Branišovský les, bude to mít hororový nádech? Je to drama z prvky hororu. Hezky. A věřím, že to bude fakt jako těžký hit. Jasný. Takže CEO, režie, všecko, prostě master Pavel Dorotka. Klasika. Můžeme se těšit na nový díl. Další film do sbírky. To už bude kolikátej, jo? Máš statistiku. Ale tak když budu brát jenom jakoby ty filmy, tak to máš Tenebris, Yes. Láska i zrada, filmař Pavel Dorotka, Zdání klame, Domysly vraha. Aha. A teď Branišák, 6. film. 6. film. Takže se těšte lidi, bude nový filmeček, tyjo. Kdybych mohl nějak pomoct tady s kamerama, se světlama, dej vědět. Nějaký No vidíš, to jsem tě mohl býval taky obsadit, jo. Bývalo by to šlo, hele. V Budějcích máme zázemí, mám tam jednoho kamoše, byl s náma na vodě. No, vidíš, to jsem ti mohl dát vědět, to mě vůbec nenapadlo, jo. No, vidíš to, no. Hele, když to nějak přehodnotíš... Já vím, no, já už mám obsazení hotový, viď. Tak do příštího projektu Já třeba. tak jo, tak já si ti ozvu, brácho. A právě na dnešní datum, nebo na včerejší, jsme měli s Pavlem a s Tahou Kvitem dělat jednu věc, ta přijde až později, ale nic se nebojte, taky přijde, bude další překvápko. A jinak v Return edici se ptám na co je novýho a Pavel má novej zářez, novou knihu Lev z Vysočiny 2. Takže zájemci okamžitě kontaktujte Pavla do DM a zažádejte si o svůj výtisk s podpisem, s věnováním, všechno, když budete hodný. Ale hlavně nepište na fake profily, musíte si najít originál Pavlův profil, že jo? Přesně. Ten zmíníme v popisku. A co novýho kniha? Nebo 2 vyšla čerstvě, voní novotou. Voní novotou. Já doufám, že se líbí, no, ale to písmo, kámo, bylo muset nějak na 3. díl hodit nějak rozšířený, fakt je to hodně. Jasný, možná ty odstavce nasekat, jakoby no, nechat jasně, třeba i uší. Jo, přesně, no.
Ale zase to je tvoje origo, tam si člověk může dokreslit něco, Jo, to jo, no. Že jo? Nějaký nasraný smajlíky, že je to krátký. Přesně, anebo k vybarvení nějaký jenom černobílé věci. Takže Return edice, tyjo, co novýho? A co novýho ještě? Píše se 3? No, píše se 3, kámo. Ty brďo. Třetí díl, ale druhý díl má kolik stránek? Zase 300, viď? Ty brďo. Jo, zase 300 a třetí díl bude mít taky 300. Okay. Bude to taková uzavírka trilogie. To vždycky vyjede v tom jazyku. Jestli bude pak 4, 5, to vám teď jako říct nemůžu. Proč by ne? Tak každý den se něco děje. No to je pravda, no, veď. Uvidíme. Každopádně zatím je v plánu třetí díl, na kterým už jakoby, zatím ještě jakoby na nečisto píšu. Okay. Se samozřejmě bude upravovat, viď. Ale jako zájem o ty knihy je, jako jsem se docela divil, jakože... Tak to je dobře. Jo. Tak aspoň se pokryjou náklady a když Bůh dá, tak to i něco kápe. Jo, jako docela se divím, no. Tak to je dobře. Teď jsem šel vlastně k tobě a nějaký borec vyběhl z hospody na Lucí, viď? Fakt? Jo, hned se mnou chtěl vyfotit, viď? No super. Stává docela často teď poslední dobou. No tak jako... Kolikrát se šleknu, viď? Člověk zvěrne ze zadu, viď? Stává se ti taky takhle, jako. Hele, mě ne, já tak slavnej nejsem. A teď máš dílu, ty jo. No, ty mogo jako jo. Některý dobrý, ty, tak to chce nějakou velkou celebritu pozvat. No, nějaký větší jméno, no. A tak zatím asi seš nejslavnější ty, můj host, co tady kdy byl. Měl jsem tady kluky z Pio Squad, ale to jsou jenom ohraničený tou hudbou, ale tak ty máš větší záběr. Spisovatel, herec, režisér, ty brďo, sportovec, ty brďo. Milovník žen? Ne? Lucí. Jak kdy? Já tě moc rád, vidíš to, jo. Ukážeme divákům i Lucku, že tady je dneska s náma. A ježiš, prosím tě. Pavel dneska nepřijel sám, takže je tady Lucka, je tady doprovod. Ahoj lidi. Takže takhle my jsme využili dnešní horký den k tomu, aby jsem zjistil co novýho. A co ještě novýho? Co mi všechno povíš? Já teď nevím, když jsem tady byl naposledy, jestli jsem ti říkal, že jsem zrovna přijel z natáčení té televize vlastně. Něco a to ještě není, to je v procesu, nebo už to bude na podzim, ale já teď nevím, přemýšlím, jestli... Ty jsi jenom načut něco, že něco bude, ale nic bližšího. No, protože to nemůžu prozradit, víš. A jo, ty jsi vázaný slibem mlčenlivosti. Vím, že od té doby, co jsem tady byl, tak od té doby jsem si připsal účast v té šťastné sedmice, ne? Na Barandově. Jasně. Ale to nebylo to, co jsem vlastně to, protože to se už smolilo až díl, to bylo někdy v květnu vlastně, ne? Oni mi, šťastná sedmička se to jmenuje. Oni to dávali před covidem, pak to ukončili kvůli covidu. A v květnu přišli s tím, že to znova rozjedou. Jasný. A vím, dokonce jsem se tam pak bavil při tom natáčení a oni řekli, jako teprve ve středu jsme rozhodli, že to budeme točit a v neděli už se točil první díl, takže oni museli narychlo postavit studio, všechno, jo, vybrat lidi. Vlastně ten díl, ve kterým jsem vlastně byl já, tak to byl vlastně pilotní díl. Vlastně. Jasný. Takže jako tak, no, takže tu šťastnou sedmičku tam jsem byl, ale myslím si, že ta druhá televizní účast, o který už jsme se, tak si myslím, udělá trochu větší boom, no. Nemůžu fakt prozradit co, ale bude to větší boom. Takže se napíná prák a pak dojde na podzim pálení katapultu a bude těžký katapult. Novej brud. Jo, vím, ale nemůžu říkat. A ty to víš, to víš. No tak tak jako to by bylo pro nás úplně pecka zjistit nějaký takový věci ze zákulisí, ale respektujeme. To by stačilo trochu naznačit a už víš, o co jde, víš co, a já pak... Super, tak to necháme. Bude nějaký Masterchef. Ne, ale tam je taky klidno. No jasný. Ani prostřeno to nebude. Jasný. Cože? Jsem zakázala. A půjdu do prostřena. Jasný. Seženu nějaký bejbák a půjdu na ferovku. Normálně pronajmout. Kolik se může vyhrát vlastně v prostředu? Já nevím, když jsem to sledoval, já to už je dávno, tak to bylo 50, tak jestli to třeba, krásný, jestli to třeba zvedli, tak nevím, no. Každý ten jako... Ne, ten, kdo vyhraje, ten první, ten jeden. Vyhraje, no. Ty ostatní dostanou tam nějaký honorář za účast, no, ale nějakou, ne, já si myslím, že nekam. Myslíš, že nedostanou nic? No, možná jo. Když tam vlastně jsou ty domy, víš, byty, jakoby, tam možná, třeba ty šťastný sedmice tam, když nevyhraješ, tak nedostaneš nic, víš. Jasně. Ale možná v tom prostředu vlastně, když se to jako využívá prostor tvůj, tak tam možná... Hele, a nepřemýšlel jsi o nějakým, já teda to nesleduju, jak teďka jedou ty
ty celebrity, ty fighting, jak se to Clash of Stars nebo takhle. Ty jo, že to několik lidí nahodilo už. Jo, fakt jo. Tak víš co, fotbalisté by si tam mohli frajery, kopačky za krk. On tam šel ten, jak se jmenuje, Standa Lukáš. Jasně. Znáš jo? Jakoby vím o něm, že tam je. Já jsem o něm předtím nevěděl, vlastně vůbec jsem nevěděl, kdo to je. Ale on byl taky v tom Kulty z netu, ne? Ty vampíři od praníři právě, že taky jako nějak jsem se to a on tam právě byl, viď, v tom Clashi. Jasný, Clash of Stars. Viděl jsem pak v ukázkách ten jeho zápas. No. Ty jogo. To jsem nevěděl. Já jo, kousek. Dostal nebo vyhrál? Jo, no hele, jakože by to bylo nějaká těžká demolice, jak to ne. Jasný. A je takový, že on začal boj a on běžel, jak kdyby nesl nic, jo. Jasný. Tak jako takový, a hlavně ta kontroverze, on pak nějak mu vypadlo něco z pusy, ten chránič, a on se pro něj jakoby, a bude to stopil. Jo, jasný. Tak nevím, no. A tak ty nejsi násilník, takže tohle asi není pro tebe, viď? Clash of the Stars. A tak musel by to být někdo fakt jako nemoc silný, víš? Jasný. Jako když tam vidím některý ty, jako asi bych nešel proti nějakému Baberovi, ale tohle to vidí. Starý fotr, ne? No, tady tyhle úplně Pipmaster a podobně velký frajeři. Ten jde s tím, ne? S kým jde, počkej, s kým jde Baber? Já nevím. Novotným, ne? S tím politikem. Jo, asi jo. Jo, počkej, jo. Tak to bude bitka, na koho by si vsadil? Ty jako na jednu stranu by si člověk sadil na Babera, viď? Aha. Ale jako víš, jak vždycky to může dopadnout dobře. Přesně tak, ale jde o to, jak tam člověk přijde. Jasně, když se předtím den někde třeba vylijou, tak přijde paralizovaný, dostane rozkle. Ale může to dopadnout jakkoliv, viď? Já z vlastní zkušenosti vím, že prostě se nemá podceňovat nikdo. Přesně tak. Ale teď jsem třeba viděl dokument, jo, teď já docela sleduju takhle dokumenty a najel jsem prostě na Hitlera dokument a tam prostě popisovali, jak se dostal k moci a tohleto a vem si, že vlastně on v nějakých 22 byl bezďák na vídeňském nádraží. Jasně, nikdo v podstatě. Jo, a za 11 let, vole, tady ten člověk prostě sfanatizoval miliony lidí. Vole, celý svět dal do pohybu. Ty jo, extrém, kámo. Je to masakr. To nemůžeš, ale prostě nemůžeš fakt podceňovat nikoho. Nikoho, no, že takhle nějaký vidíš nějakýho bezděláka, co vole slintával pro pár drobných a ten člověk pak vole zaviní miliony mrtvých. Přesně tak. A nebo vymyslí nějaký vynález a zachrání všem lidem na světě. Přece ta, ne, spisovatelka Harryho Pottera taky byla těžce na mizině, ne? No, tak to je přesně opak. Jo, a pak dneska, vole, viď. To je miliardový obrat. Sleduješ olympiádu? Ale moc ne teďka, nebylo spíš jako čas, no, že léto je krásně, no, jasně, samý výlety. Chtěl jsem se dostat k Dream Teamu, veď, Američani basketbal. A jasně. Dávali včera, myslím. Ty brďo, tak vidíš, to je asi, na to bych se podíval. Jo. Ani nevím, koho tam mají, no určitě LeBron James, Steph Curry, ne, určitě. Jo, Durant. Kevin Durant, jasně. Takže super výběr. Basket, tak ty jsi vysoký, ty jsi basketák, ty jo. Úplný. New York Knicks, LA Lakers. Takže paráda, tyjo. Takže říkáš, že jenom skročil do Jihlavy, tak už fanoušci chtěli fotky a tak dále. Super, tyjo. No, byla to hospoda, ne, Lucí? Asi myslím, že to bylo hospoda. Možná Plzeňka tady na rohu. Ale tady takhle, než jsi šel. Takže měl takovou tu jasný. oranžovou vestu, takže podle mě byl nějaký asi stavař. Jasný, nějaký montér po šichtě si šel schladit. Jo, tak proč by ne, viď? Jasný. Ty nenosí oranžový vesty, no. Jo, to je pravda vlastně, no. Hele, i montéři nosej z technických taky vesty. Takže takhle, takže Pavel je v hlavě dneska, ale až tenhle díl vyjde, tak už bude určitě zastočit, tyjo, v Branišáku. Kdy točíte nějaký ale nebudu říkat datum, ještě by tam chodili lidi. Ale... Jasný, no to jo. Ještě... Já, ale nikdy nevíš, viď? Přesně tak, no. Takže na to se můžeme těšit, Branišovský les, teďka je out now knížka, lidi, musím to připomenout, když se ptám co novýho, tak tohle je teďka žhavá novinka na pultech. Takže Lev z Vysočiny 2. díl, je rozepsaný 3. díl, když Bůh dá, bude 4., 5. a myslím si, že prostě to jde nahoru. Nádherný jako grafický zpracování, skvělý podpis. To je replika tvýho podpisu, nebo ne, to je prostě úplně... Ale jako
No, tak jako nacvičit, to by vypadalo hezky, ne? Jo, to. Paní to na jako úřadě třeba by řekla, jo, a vy máte podpis jako doktor, chcete vyšetřit? Je holka z Prahy. I ten obal vlastně připravila ona. Jasně. Můžu prozradit, že ta jmenuje se Linda. Příjmení nebudu prozrazovat. Salut Lindo, pěkná práce. Udělala i jakoby ofiko plagát jakoby k filmu Domysli vraha, fakt jako šikovná holka, tak jsem jí požádal. Slušně, jestli by jakoby udělala jasně k tomuhle vlastně, takže vlastně jasný. Linda S, budu říkat S, protože příjmení začíná na S. Takže Linda S. Doufám, že jsem to teď nesplet, já. To nevadí, aspoň to, kdybys to splet, tak ji nenajdou určitě. No, jasně, zachránili její identitu, jsme neprovařili. Jo, přesně tak. Ale to jsme něco, tenkrát jsem četl rozhovor, Keanu Reeves a Sandra Bullock. Film Dům u jezera, jestli jsi někdy viděl. Jasně. A oni se, jelikož je to romantický film, tak se jí ptají na první lásku v životě, ne? A Sandra řekne Alex, třeba Alex a jenom Alex, jo. A Keanu Reeves tam vypálil celý jméno i z příjmení, jo. Jasný. A ona to s tou se říká celý příjmení, teď jí chudáka mohou hledat na internetu, ne? Že to byla první láska Keanu Reevese. Vystříhat. Jo, mě to tam nechali, víš. Ale ne, tak tyhle ty žhavý věci jako potřebujou ven, jakože no, to jasně, je úlovek, tyjo, pro novináře a tak dále. No, to jako je, no. Takže tak. No mezi tím, co jsi tu nebyl, tak jsme mistři světa v hokeji, že jo? No jasně, no. Pastrňák, vždycky Pastrňák. Můžu jenom teda do toho skočit lidi, jak jsme vyhráli mistrovství světa, tak jdu k Vietnamcům na gyros, jsem zvyklý, leta tam chodím a jdu a v tom snu prostě vidím, že už to tam není, ne? A najednou cedule pasta burger, tyjo. Nějaký dlouhovlasej borec tam stál takhle jako venku, vevnitř byl kuchař. Říkám, já bych chtěl gyros, takový dej si burger, synku. Otočím se a tam byl Pastrňák. Počkej, jako fakt. To se mi zdálo, ne? A tam cedule pasta burger, takže zdravíme Davida Pastrňáka, fajný synek z Ostravy, střelec. Kámo, ty potřebuješ těžkou sledovanost, víš? To když máš Pastrňáka, Novotnýho, Bejbráva. Tak, Keanu Reevese, tady jedeme velký jména, tyjo, tohle bude velký podcast jednou. Jo. Ale od posledně ještě prošel i nějakýma podcastama, tam jsem si všiml, že jsi byl v takovém hezkém studiu takovýho borcem, takový silnější možná trochu. Jo, to bylo až potom, jo. To bylo potom, no. Nějak... Ale myslím si, že se to točil předtím, ale. To je možný. Jsi takový docela rychlej, víš? To mám do 4 do 5 dní, víš? Jasný. Jen to trvá třeba 2-3 týdny, víš? Ty brďo, no. Kdyby jo, to bylo na Pocket s Borisem. Myslím. Jo, Pocket s Borisem, jasný. Dvojdíl vlastně, víš? Točil se to teda v ten samý den. Tam se potkal toho... To studium, kde se točil ten podcast, tak patří režisérovi filmu Princezna, teda pohádky Princezna v čase, no. Princezna jakže? Zakletá v čase se to jmenuje? Jo. Tak k tomu to patří vlastně, takže on tam seděl, tak jsem pak pokecal. Jasný, takže další ty vogo... Ten říkal, že objevili vlastně tu herečku Germany, herečka. Kota hezká docela, hrála v tom. Já jsem to ještě neviděl, to Moje tělo, nebo jak tam hraje tu. Taky jsem to neviděl. Taky jsi to neviděl, a řekl jsi úplně zklamaně, taky jsem to ještě neviděl. To bych se rád podíval, na to přijde čas. Já jsem se aj četl ten životopis od té bruslařce, co to, ona zemřela v nějakých 27-28. Na nádor v hlavě, kámo. Aj, to je blbý. Je, no. No jo, prostě buďte na sebe opatrný lidi, ty vogo, dávejte bacha, nepodceňujte nějaký věci. No, ale zas jako může věřit člověk doktorům, tyjo. Taky sporná otázka, veď? Jako člověk jde se zlomeným malíčkem a vrátí se s rakovinou, nebo co, prostě. Hlavně Bůh s váma, tyjo, opatrujte se lidi, tyjo. Asi tak. A jinak co ještě novýho, když už si zavítal k nám, vážil si cestu? Tak teď Telči jsou folkový léta, tak si navštívil folkáčem. Super, prázdniny v Telči lidi, z Vysočiny. 2-3 týdny to trvá. To je hodně dobrý maraton. Jo. Se vystřídají kapely, úplně skvělý, folkový, tyjo, všelijaký. No, I proč by ne, viď? I ty moderní. Tak paráda. Díl Return, ty vogo, bude mít, koukám, pomalu půl loďky, což je hezký. Jo. Takže chceš ještě něco říct divákům, na co se mají těšit? Počkej, já zapřemýšlím. Co je novýho? Vyjde ještě další podcast. OK.
Tady jsem točil herec z divadla na Vinohradech. Paráda. Točilo se to ve Švandovém divadle. Salut, Mělo by to Švandovo být divadlo. v srpnu. OK, to je, už je srpen. Tak to možná vyjde. Uvidíme, jestli vyjde tohle dřív nebo... Nevím, no. Takže to bude závod s časem. Dneska Já si nepojedu myslím, na že rychlejší koupaliště ještě. a ráno bude díl venku. Pak ten Branišák, viď? Teď nevím, jestli, když jsem tady byl, už jsem měl tu roli v tom studentském filmu, nebo ne ještě? To asi ne, ještě? Ne? Studentský film, nespomínám si, nevím. Taky už to máš trochu věnec, viď? Jo, to 100%. No, já jsem točil, kluk, co dělá studuje multimediální, na multimediální škole, tak dělá vlastně, on dělá teda hlavně, jeho baví, jakoby on mi řekl, že obaví animace, ale natočil krátký studentský film, ve kterým vlastně hrajou hlavní roli. Bude to krátkometrážní a měl by být, pokud mi ho teda pošle, že ho sestříhá, Jasný. bude tak on teda slíbil, že ano, že mi ho pošle, takže bych měl být i přímo na mým YouTube kanálu. Zatím teda nebudu zmiňovat jeho jméno, ale samozřejmě on to připravil, on to režíroval, tak abych jako neslízel smetanu jenom já, protože je to jeho projekt. Jasně. On to má skrz školní účely, já to mám skrz to, abych to dostal do světa, viď. Přesně tak. Ale jako šikovný kluk, fakt si na tom dál záleží, že všechno připravil si tohleto. Jeho taťka, ten hraje v divadle, takže měl zkušenosti takhle, viď. Super. Přišli jsme tam, dostali jsme parádní oběd, řízečky, bramburky. Bomba. Akorát teda chodil jsem po svých polí, jako jasný. po šutrech. Ty jogo. Ale zase byla scéna, ležím tam i v posteli, jakoby na matraci, která je uprostřed cesty u pole, takže jako chvilka má i pohodička. Super. Takže doufám, že to vyjde. Mně se natáčení příjemný pohodička, takže doufám, že všechno v pohodě, takže to by mělo vyjít. No a hlavně teda ten Branišák, no. Film bude dlouhej, snad typu tak 60 až 80 minut. Takže super, to už je regulérní prostě. To už je regulérně fakt jako dlouhý film. Pecka. Takže jako doufám, že to bude celkově jako... Že to pošlape všecko. Pošlape to, no. Říkám, trvalo to nějakou dobu, no, než se to rozjelo. OK. Tak já to shrnu. Nový film, Branišovský les, nová knížka Out Now, super věci, podcast bude vycházet teď, pak bude ta velká bomba z televize, přijde nečekaně. Takže super. Pájo, já ti děkuju za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Super, jsem rád, že jsi k nám vážil tu cestu a že jsme odpanili, že jsme odjistili první Return díl. Budete se moc těšit na nový hosty, který přijdou na Return a samozřejmě na nový. Jenom zmíním, Ilrik má nový kšiltovky, říkám to furt. Takže dneska to byl Pavel Dorotka s Luckou, děkuju za návštěvu a vidíme se příště lidi. Salut. Ahoj. Pěkná práce, super.